Zase skončí během fightu. Jsou verma. Jo. Taky incident cooldown, tak nevadí. Moje HPS nyní. Správně. Tam bejtit. Nový bait. Proč? To si čistí masa, personálky. Jo, to bylo krásně. Ha? Tak jo. Dobrý makro. A měsíček. Ježišmarja, jsem vylezl. Tronis has gone offline. Cože? Tak za 2 vteřin půjdem out. Let's go. Bejtí ten range. Bude dispel za 3, 2, 1. Bude dispel. To píči. 3, 2, 1. Lovely. Budete bejtit brev. To bude dispel z nějakých 5 vteřin, už si dejte personálky. Dispelujeme teď. Na zelenou. Budeme dovnitř za 3, 2, 1. Go, go, go. Ale za 10 vteřin jdeme out. Za 5. Tak pojďte. Range ti bejtěj. Pana plošky, jo, zbytečný. Baráže pryč, jo. Ta ploška pod bossem. Pod bossem, pozor. Jo.
Půjdeme na lepku. Budeme dispelovat za chvilku. Já dávám upovi, dej sobě Smolvino. Budeme dispelovat za 3, 2, 1. Doleva. Doleva, doleva. Rangedi bejtěj a Ady grupněte. Bomby a tady bude Suicide Soak, jo? Jo, A kresnem, jo. Kresněte hned Já mám knedlíčka. reinkarnačku, já OK. Dobře, Já to decline dobře, dobře, tak reinkarnu, to, ano, ano. Jenom počká na výbuch tentokrát, no. Heal, prosím. Nezapomeň si pak vzít. Tak, No, teď ho jdu vzít. Pič. a někdo tady nešel z baráží pryč úplně? Ano. Já jsem Bejbase. Jo, ano. Kurva. Johana, To se vyhledá. neber to, neber to, Evi. Máme dva Máme resty. 2 true. Solo. Musí si pak vzít tak asi Papers. Jo, nezapomeňte být na 5. Budou personálky a oranžová půjde dispel, jo? Za 3, 2, 1. Těme, to mě nehodilo vytířit. Už ty nejdeš doleva s tím tím. Hrajte. A pojďte za nějakých 6 vteřin dolů, jo, plus minus. Běžte prostě na Ashe, už běžte na Ashe, na žlutou. Pojďte dolů. Go. Tak. A já vám pak řeknu, jo, kdy pojďte nahoru, je to cca 10 vteřin. Já to mám kdy? Ty už běž asi, no. Tady budou ty dispely, to jste zahráli a můžete jít nahoru, běžte nahoru, tady to soukujem, to verte, jo. Bacha na plošky, jsou tam plošky pod tou kokotěnou. Hrajte Ady, jo, ale už blastěte jenom bose, A budete za chvilku schovávat, jo. Baráže pryč, ale budeme se schovávat jakoby, za 5 vteřin se schovává. Blastěte bose, jo. Už mám bose, je to dead. Let's go! Hej, ty píčo. Hej, normálně Papers, jak jsi to dnes doprava, Papers, jak jsi to dnes doprava, tak já jsem letěl.